Radoval jsem se zbytečně z toho, co jsem si tady nalosoval, protože nikde tady nebyly potřeba kopce. Až na to, že tady jsou potřeba cihly a cihly potřebují kopce. Takže zase žádná změna. Co tady teda mám? Luk, 3 úrovně zbraní, jáma, hodím kostkou, dostanu 2 jídla, to jsem ještě nikdy neměl, koš, seberu 8 surovinu navíc, pytel, to samý, jo. No jo, to samý, dobrý. Sklep, nebudou se mi kazit jídla, zeď, přidá 2 palisády, ohrada, budu sosat jídlo ze sousedního dílku, pec mi bude rušit jeden sněhový mrak, obranej val přidá 2 palisády. Tak můžu jít na to. Morálka nahoru, ten začátek je vždycky stejný. Produkce, dřevo, jídlo. Akce, průzkum. Tak, pátek něco prozkoumal, tak kde pak budou teďka kopce? Hele, první, tak kde bude záhada? Já potřebuju nůž, takže teďka zase nevydajdu hory, ale hory jsou tam víckrát. No uvidíme, kde mě to zase zprasí. Takže oba zdroje dokonce. No sice, ale není úplně tam, tady bych to chtěl. V noci zase budu posouvat tábor, nebo úkryt, nebo sebe. Takže já potřebuju jeden objev. Zase do hrnce něco. Ani nečtu, co to je. A tohle to je zakrytý, protože je tam totem. Tak. Potom budu třeba tady prozkoumávat. Na to potřebuju kostky. Všechno tam padlo. Takže dám si zranění, přečtu, co je tady. Špatná cesta. Ztratíš se a seš. Tohle jsem měl minulou hru. Jsem mimo tábor, což teď se mi to hodí. Ale minule jsem to měl v prvním kole taky. Dokonce jsem tady měl 2 a donesu zpátky 2 dřeva. No, je to divný. Nevím teda, jak tohle to míchání funguje. Řeka, kterou nejspíš nepotřebuju. Jsou tam ale 3 objevy a jsou tam, nejsou tam 2. 2 ty. 2 suroviny. Takže 3 objevy. Nález mě zajímá, ten hrnec mě nezajímá a jídlo mě taky nezajímá. Takže úplně na prd. Našel jsem tam jenom nález, který k něčemu je. Objevil jsem řeku, která mi povolí tohle, co nechci. A mapu, kterou taky nechci. Takže na nic. A ještě je tam zvíře. To se mi možná hodit bude. A tady ten druhý člověk. Úspěch a otazník. Jestli tam bude ta druhá karta, že jsem zase mimo tábor, no tak už opravdu si jdu vsadit sportku. Ztracen v lese. Ale není to ono. Jdeš tak daleko, až se ztratíš a máš strach. A mám jenom odhodit 2 odhodlání, což je horší. Protože já mám jenom 1. A druhý nemám, takže si musím dát zranění. Ale objevil jsem to. Máme tam hory. Ty chci asi. Jedno zvíře, jedno dřevo, chci hory, chci na nůž. A oheň, tentokrát oheň nechci. A dokonce tam není ani totem. Takže zvíře. Objev. Stará mačeta, přidá mi to zbraně. To se hodí. A můžu si tady odkryt nůž, nebo označit, oheň, a to je všechno.
Takže je po akcích, beru si to domů, mačetu hned proměním. Mám jedny zbraně. Nález proměním. Najdu jednu bednu. Dalekohled kapitána Stouna. Než jsem ten balík míchal, tak tohle bylo úplně jako poslední karta, když jsem to otočil. Pak jsem to zamíchal. A teď je to jako první karta nahoře. A stejně nevím, co to dělá. Jo, myslím, že se můžu dívat na nějakou kartu. Můžete jedenkrát použít. Otočte tři horní dílky ostrova. Aha. A seřaďte, jak chcete. No, tak to udělám. To vlastně chci. Tři horní dílky. Co by tady bylo? Louka, řeka, louka. Super. Takže louku chci rozhodně nahoru. Tu potřebu na pro vás, protože pro vás potřebu. A co já vlastně potřebu? Nůž. Nůž už můžu vyrobit. To je v pohodě. Potom potřebuji lopatu, tu můžu vyrobit. Potom potřebuji louku. Tu nemám. Takže si ji tam dám. Louku. Tady potřebuji cihly, to potřebuji kopce, ty tam mám zakrytý, ale mám. Takže to je všechno. Takže já potřebuji tu louku. Mám tady dva zdroje. Tamhle mám dva zdroje. Tam bych se mohl přesunout a bude v klidu. Takže já si tam dám tuhle tu louku, která má jenom jeden zdroj. Když potom budu něco sosat z ostatních dílků, aby mi to zase něco neucpalo, ne, nechám to takhle. Takže tady ty tři, pak tam nechám ty dva, kdyby byla nouze, a pak už je to jedno. Tak, co tady mám dál? Hrnce a tohle se zkazí. No, takže to je všechno, že já jdu na počasí, tam nic, v noci s ním jídlo, zkazají se larvy. A tady to. Mimo tábor, takže nedostanu zranění za to, že nemám střechu. A já si ještě přesunu tábor, tentokrát na to nezapomenu. Já ho přesunu sem. Počkat, já ho vlastně nemusím ani přesouvat teďka už. Už mám všechno. Takže já ho nakonec nepřesunu. Tady se mi to líbí víc. Tak teďka, když si na to vzpomenu a mám tady dva zdroje, tak ho ani nepotřebuji. Před fází události získám dvě dřeva. Moment. Ale já vlastně chci. Já se přesunu. Stejně tamhle ještě potřebuji tu louku vlastně. Dobrý. Tak získám ty dvě dřeva. A jde se na druhý den. Událost. Ráz. Čeho jste se obávali nejvíce? Právě nastalo. Polož sníh na počasí. Ano, tohle už tady známe, tyhle triky. To znám, co ta hra dělá. Na začátku divné v prvním kole ani nemůže, jo, tak v tom nejprvnějším, co může. My se hodí počasí, no, a rovnou sníh. Tak můžu udělat vytápění tábora, to mi sežere dřevo nebo kůži a člověka. A když to jde pryč, tak zase sníh. Jak mě to začíná. Jo, a do začátku mám tady kladivo, hřebíky a bibli, kterou mám zase na nic. No nic. Morálka nahoru, dvě odhodlání, produkce plná, takže jídlo, dřevo, akce, já jdu stavět s hřebíkama, na jistotu za dvě dřeva, postavím tábor, ukryt teda. A jako druhý já budu prozkoumávat se psem. A jako třetí tady dostanu jedno dřevo. Tohle nechci, ale nechci se toho takhle trapně zbavovat, sakra, co mám dělat? Potřebuju. První cíl je postavit střechu na úroveň 2.
To znamená, že když teď půjdu sbírat někam dřevo, tak je to nebezpečný, musím házet kostkama. Když udělám tohle, tak seberu taky dřevo. A mám to bez práce, bez rizika. Takže takhle to udělám. Tohle se zbavím, já bych se chtěl sice zbavit tohle. Moment. Ale tím přijdu o dřevo. Počkat. Já už dřevo a já potřebuji ještě na druhou. Musím jít sem. Dobře, takže tohle vyhodnotím. Jeden člověk dá jedno dřevo, takže jsem přinesl dřevo, jsem přinesl asi sem. To je vlastně teďka už jedno, ne? Když už to vyhodnocuju. No, možná jsou tam nějaký akce, dobře, který se můžou stát, že musím použít to, co mám, a já to ještě nemám. No. Nevím, jestli tam něco takového vůbec je, ale má se to tak dělat. Potom tamhle proskoumávám, anebo tady. Tady jsem to. Postavil jsem to. Máme barák. A tady to jsem proskoumal. Víme, že tam bude louka, takže si označíme louku. To je lék. Pro vás. Ještě něco? Koš. To je všechno. Zvíře. Tři objevy. A to je všechno. Doufám, že něco dobrýho konečně. No, koza, to se mi líbí. Bude jídlo, kůže. Pak tady ty dva. Tenhle ten. Starý náčiní, můžu něco zadarmo vyrobit. To je parádní. Semena, jedno nezničitelné jídlo. Všechno super. Tak konec. Konec akcí, ale já jsem se ještě nevrátil. Takhle to má být. Teď je konec akcí, tohle si všechno vemu. A teďka. Starý náčiní, nůž pro vás nebo hrnec můžu zadarmo vyrobit. Nůž pro vás a hrnec nechci. Ten nepotřebuji, takže nůž nebo pro vás. Já si vemu tohle potřebuje nůž. Jenom tohle potřebuje nůž. Luk. A pro vás potřebuje víc věcí. Takže pro vás si vyrobím. Zadara. Tady ten, to jídlo nezničitelný. Mám si to proměňovat teďka, já si to radši neproměním, kdo ví, co by se s ním pak stalo ještě. Takže to je všechno a já můžu jít na počasí. Tohle dopadne zlé. Dva deště. No a to je přesně to, o čem jsem mluvil. Tady na začátku potřebuju, aby to počasí nebylo, abych měl to dřevo a všechno na to, co potřebuju. Ne, oni mi to tam nacpou. A dva. Deště znamená zahoď za každý jídlo a dřevo. Takže dvě dřeva a dvě jídla mám zahodit. Takže to dřevo, co já si tady škudlím, o to přijdu. Tamhle už bude normální déšť, takže o to budu přicházet normálně. Už mě to zabije tady na začátku. Kdybych si to nemíchal sám, ty balíky, tak bych podezříval někoho, že mi to tam namíchává. Jídlo a druhý jídlo nemám, kozu mám tady naživu, tak buď ji zabiju, anebo si nechá na to zranění. Jo. Dvě zranění. Já ji zabiju, zabijím kozu a jídlo zázuju. Ne, nic nebude. A nebo jo. Já ji zabiju. Jídlo zázuju, kůži si nechávám. Tím jsem to vyřešil, jdu do noci. Tady musím jíst, takže tohle to proměním na ty semena, nezničitelné jídlo, sním ho. Takže jsem v pohodě. Já dostanu zranění za to, že nedostanu. Já mám vlastně už střechu, teda ukryt. Takže můžu jít konečně dál. Teď začne pršet.
vzpomínky na plavbu. Strávíte noc povídáním o vaší lodi, o kumpánech, očekáváních výpravy i vaší budoucnosti zde na ostrově. A proto morálka dolů. Každý hráč odhodí odhodlání, když to jde pryč, tak to je v pohodě. Tohle nechci. To teda nechci. Asi mi nic jiného nezbyde. No to mě prostě zabije tohleto. To budu muset zahodit. Protože tady mi můžou padnout dva mraky. Tady mi padnou dva mraky. Nebo ještě víc dva sněhy. No a co s tím jako to? To mi všechno sežere a všechno mě zabije. No. To se musím prostě zbavit. Takže jdu na morálku, plus dva, zvýším si tady počet odhodlání, produkce plná, jídlo, dřevo. Teď už bych měl na tu střechu, teď na ní nemám, že jo, respektive mám jenom na jednu úroveň. Akce, takže co já tady budu dělat? Já to budu muset postavit ten... Rozhodně tohle se musím zbavit. Takže já tady kůži potřebuju sice, no, takže utratím kvůli tady té blbosti, utratím moji jedinou kůži. Pak budu muset jít na zvíře, na který bych normálně vůbec nemusel chodit. No, takže prostě už v druhém kole vím, že je to v háji. Takže já jdu sem, zaplatím za to kůži, mohl bych zaplatit dřevo, ale ne. To mi prostě nepomůže, to dřevo, kdybych za to dal. Dal bych za to dřevo, bylo by mi jedno, nemohl bych postavit střechu. A potom, tady bych šel ještě na dřevo. Abych získal jedno dřevo, bych na to životě, to v půlce hry bych na to ještě neměl. Musím postavit střechu. Jdu tady stavět střechu. Aspoň na tu jednu úroveň. A na jistotu. Ne, já to udělám i. Ale to radši na jistotu. Ne, žádný takový. Je na mě zlá hra, já budu zlej na ní. Takhle to udělám. A to mi vůbec nepomůže. Já už teďka nemám to, že bych mohl získat ty dvě odhodlání pro pátka. Tak na ní nebudu zlej. Budu muset normálně dobrovolně umřít. Takže takhle na náhodu to nerisknu. Takže takhle. To jsem toho zase udělal. No, tak jdu na to. Tohle jsem teda vyrobil. Ubohá jedna střecha. Nebej to sněhu, měl bych tady dvojitou střechu a byl bych úplně v pohodě. A ještě bych si myslel, že můžu vyhrát. Já nebudu tady nic házet. Ani si už nehodím. Tady zahazuju kůži a zbavuju se tady té blbosti. No, no to je všechno. To jsem toho udělal. Jednu střechu jsem postavil. Teď si hodím, no vlastně, hodit si na smrt, to jo. Jedna smrt, ta se vynuluje mojí smrtí, takže nic. Aspoň, že tam pad jeden mrak. Já stejně, se to tady na mě směje, ta smrtka, tam stejně dojdu. I když tady ty deště... Je tady něco hodnějšího vůbec, padlo to nejhodnější. Dobrý, jdeme dál, tady se najím. Další kolo. Událost. Celou noc se z džungle ozývalo děsivé vití. Polož. Ano, silnější zvíře uděláme, protože jsem utratil tu kůži a budu muset jít na lov. Když to jde pryč, zničí se palisáda o jedna. Přidáme si dvě
odhodlání, protože jsem ještě hodně naživu, tak se nepotřebuji léčit. Produkce poloviční, takže jídlo. Akce. No. Tady mám tohleto, a pak je tam taky jenom jeden objev, takže to vůbec nemá smysl už prozkoumávat. Takže s průzkumem jsem skončil. Sem může jít zelený otazník, dovoluju, a sem může jít přehoz a minus člověk. Ale ne, ono to přijde sem, kam já budu muset jít. Takže akce. Já už jediný, co potřebuji, postavit těhle 9 věcí. To je všechno. Snadný, ne? Proč tady to je označený bílé? Může mi to někdo vysvětlit? Takže já jdu vyrábět, ale nemám ani jedno dřevo, takže jdu vyrábět. Budu sbírat, takže koš. Ne. Jo, tohle bych chtěl, ale nemůžu, nemám dřevo. Pec. Za chvíli bude sníh, to už nestihnu. Možná to stihnu. Takže já jdu stavět, vyrobím cihly. Já je nevyrobím, já to nemám tady zúrodněný. O bože. Takže já jdu dělat zúrodnění. A pátek bude něco stavět, bude riskovat, že ho to přizabije. Tohle nic, potřebuje... Tohle ani nemůžu, nemám na to zbraně, tady na to nemám dva lidi. No tak budu vyrábět něco, co můžu. Co můžu vyrábět? Ten koš, že bych chtěl něco sbírat potom? Nebo to já mu nemám dřevo... Co potřebuje dřevo, to nemůžu, co potřebuje cihly, nemůžu, takže můžu sklepat ten mě na nic, pytel nemůžu. Já toho moc nemůžu teda. Takže nůž budu potřebovat, že jo. To by mi dalo zbraň. Já radši vyrobím ten koš, třeba půjdu na nějaký sběr potom. Já ho stejně ani nevyrobím, tady půl hodiny plánuju a pak to nehodím. Takže jdu házet, vyrábím koš. Samozřejmě, dvě zranění dostane, takže ten už si dovyráběl. A dvě odhodlání. Takže pátek skončil. A já jediný, co jsem v tomhle kole udělal, jsem udělal zúrodnění. Takže můžu vesele vyrábět cihly, potom můžu vyrábět hrnec. To je vše. A všechno tady z toho. Všechno můžu vyrábět. Já mám stejně takový pocit, že vždycky, když jsem prozkoumával hodně ten celý ostrov, tak jsem žil dlouho. To mi dávalo ty objevy. A díky tomu jsem dlouho žil. Jestli to nebude třeba taky ta taktika. No, nevím. Možná by mohla být, no, ale tady vím, že další dva dílky mi dají po jednom objevu. No, co to je? To je k ničemu. Mohl jsem použít kladivo a hřebíky. Mohl. A to můžu i teď. Můžu v dalším kole použít. Je to stejný, jako kdybych to použil teď a pak ne. To byly akce. Počasí. Vidíme si počasím. Sníh. Výborně. Takže zahodit dřevo nemůžu, dostanu zranění. A to je všechno, protože jeden mrak vyblokuje jedna střecha. V noci se najím. A jdu na další den, to začne sněžit, aby toho nebylo málo.
Protržení přírodní hráze, neočekávaná povodeň ničí vše, co jí stojí v cestě. V tomto kole získáte ve fázi produkce dřevo navíc, ale žádné jídlo. Zelený otazník jde do hry. Výborně, to jsem chtěl. Můžu dělat zábrany, ale když to jde pryč, je-li to možné, otoč až dvě vybavení lícem stranou vynálezů nahoru a zruš jejich efekty. Jasně, takže to se taky musím zbavit, potřebuji na to lopatu. Poloviční produkce. Jde to pryč, každý hráč odhodí jedno odhodlání. A tady dostanu teda jedno dřevo a žádný jídlo. Super. Dám si dvě odhodlání, jsem ještě nějak moc naživu. Produkce. Takže jedno dřevo, takže dvě dřeva. Ale špatná úroda, neurodilo se dřevo, takže polovina, takže jedno dřevo. Akce. Jdu vyrábět lopatu na jistotu. Použiju kladivo hřebíky. Nevím, proč to můžu použít jenom teď a už nikdy. No a tady těm druhýma postavama půjdu vyrábět koš na náhodu a nůž, abych tady nevymýšlel zbytečný blbosti. Cihly půjdu vyrábět. Tak, teď se nasmějeme. Tohle jsem vyrobil, to ještě tak směšný není. Lopata. A teď jdu vyrábět cihly. Vyrobeno, zraněno. Zraněno, morálka dolů. Ale vyrobeno. A teď jdu vyrábět koš. Vyrobeno, zraněno a dobrodružno. Takže zraněno, dobrodružno, nebezpečná práce. Bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. Polož přehoz na budování. Koš vyroben. Všechno si dám sem, takže budu sbírat o jednu věc víc. Cihly jsem vyrobil, přidaj mi palisádu do konce, s tím jsem ani nepočítal, lopata vyrobena. No, tak teď už jenom těchto 9, 10, 10 věcí. Mám na to málo kovu a malou střechu na to mám hlavně. Počasí, hodíme si počasím. To už tak hodný nebude, to vím. Jeden sníh. Uvaříme kořalku, takže je to jeden déšť, ten vyruší střecha. Hotovo. Mám jíst a nemám co. Dvě zranění, morálka dolů. Abych si mohl uvařit jídlo, ale já chci radši kořalku. Příště. Tak další den, nebo měsíc teda. Zlý osud. To nemůže být pravda. Vyhodnoťte efekty všech karet z pole akce ohrožení a pak je odhoďte. Tak tohle jsem ještě neměl. To je karta, kterou jsem ještě za celou dobu, co to hraju, jsem ji nikdy neměl. Aspoň si ji teda vůbec nepamatuju. Počkat. Vyhodnoťte efekty všech karet a pak je odhoďte. Jako těch, a nebo ji tam dám a pak to mám vyhodnotit. Abych řekl, že všech. No, takže karta, která mi nikdy nepřišla, mi zkazila tuhle tu hru. Podívejme se na to. A otazník hnědej. Mám dojem, že tam zase chodili nějaký otazníky předtím a já jsem je tam nedával. A to beru jenom jako ukazatel úrody.
Šedivej tam měl být už dávno, hnědej tam měl být. Tak dám hnědej teď, no. Takže tyhle ty dvě půjdou pryč, takže to je minus palisáda. To je ještě v pohodě, to je v pohodě. A tohle, je-li to možné, otoč dvě vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruší jich efekty. Takže lopatu jsem nevyrobil. Provaz jsem nevyrobil. Super, ne? Takže dvě akce mi to sebralo ještě ke všemu teď. Tak jdeme dál. Máme tady odhodlání, produkce, plná produkce, protože tam nemám žádný bonusy, tak mi dává furt plnou produkci. Akce, takže já nebudu dělat nic nového, já budu vyrábět zase ty samé blbosti, už na to nemám hřebíky. Ne, to dělat nebudu, já si totiž vyrobím pec a lopatu. Na co tu lopatu tady? Na to. Jo. A za ty dvě akce, co mi to sebralo, jsem mohl jít třeba na zvíře. To je jedna akce, že jo, mohl jsem to... A nevím, no nic, nebudu si stěžovat, musím mít tu víru, že to jde. To je konec akcí. A já už dělám jako, že jsem je udělal, ale já jsem ještě ne to. Pátek teďka klidně může umřít, jakože se to určitě stane. A ještě tady bude přehazovat, takže radši začnu sám sebou. Já ještě ten jeden přehoz vydržím. A ať se mi nepovede, radši lopata, tohle to spíš chci. Ale je to stejně asi jedno, že jo. I když ten přehoz musím přehodit. No. Takže vyrábím tamhle to. Tu lopatu, kterou jsem měl. To jsem ji nevyrobil, výborně. Dostanu akorát dvě odhodlání. A otazník je tam. Jo, počkat. Já jsem ani neměl co přehodit. Aha. No, takže ono to ještě může klidně zabít pátka. Šelma v táboře. Dravé zvíře vstoupilo do vašeho tábora a zaútočilo. Bojuj se zvířetem o stíle 4. Bez ohledu na výsledek události, zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Když si vemu, získám dvě jídla a kůži. 4, ano, takže já dostanu 3 zranění. Skvěle. Asi nepřežiju ani tenhle den. 1, 2, 3. Raz, dva, tři, morálka dolů. To bylo teda nepostavení lopaty, nevyrobení. Takže teďka budu muset přehodit úspěch. Musím to udělat tady, protože pátek by umřel. No, on může umřít stejně, takže to je vlastně úplně jedno. Tak radši ať zařve on. Nebo ne. No to je. To vlastně nemá vliv, ten úspěch na to, jestli zařve nebo nezařve. Takže pro vás. Nemá úspěch. Takže nemá co přehazovat. Super. Aha, takže on umřel. Dvě zranění. A nás dva je mrtvej. No a já jdu vyrábět to, co jsem chtěl dělat bez přehozu. Takže to dělám s přehozem. A nevyrobil jsem to. Tak, to je paráda. Takže dostanu místo toho zranění, jako kompenzaci, dvě odhodlání. A ještě tam byl otazník, který je stejně tady, takže to měl dělat pátek, takže ten už je dávno mrtvej. Ne, to jsem měl dělat já na začátku. No, to je jedno, jestli to dám teď opak. Možná ne, možná už nežiju, ani o tom nevím. Vytí v křovinách. Zatímco pracujete, zaslechnete vytí z křoví. Zamíchej tuto kartu, budu bojovat se zvířetem, to už nebudu bojovat. To ne.
No tak dneska jsem, tak hezky to vypadalo. A přesně vím, co mě zabilo. 1, 2, 3. Takže jsem neudělal vůbec nic, jenom pátek umřel. To je úspěch. Takže můžeme jít na počasí. A podíváme se, co nás zabije. Sníh. Ten nás nezabije. Protože já si tady uvařím kořalku. Na to mi nikdo nemůže šáhnout. A jsem v pohodě. V noci se najím. A jsem v pohodě. Jdu na další den. Tady se narodilo dítě. To je taková pojistka, že kdybych to náhodou ještě přežil, tak jsem mrtvej. Boj v temnotách. Noční ticho vyplnili zvuky smrtelného zápasu mezi dvěma šelmami. Dobře, že spíte v bezpečném táboře. Je-li to možné odhodit jednu kartu zvířete z balíčku lovu? Nevím, co tady s tím zamýšlej, ale úplně zbytečný. A tady se dějou nějaké šílenosti. Když to půjde pryč, tak sem přijde zvíře, kostka. To tam přijde stejně, takže teďka už tam má bejt. Takže to mi vůbec nevadí. A špatná úroda. Takže jsem tam měl dát tohle. Takže kostka červená už tam dávno je. Můžu si jít na morálku. Produkci, jedna produkce, takže jedno jídlo pro dítě a já nebudu mít jídlo, takže dostanu dvě zranění a je po mně, ale já stejně něco uvařím. Akce, ano, takže akce, no nevím, co tady mám dělat. Když už jsem konečně sotva vyrobil dvě věci, tak mi je vrátili zpátky. Tak já jdu zase vyrábět lopatu a pro vás po 50. No, to je všechno. Tak, úspěch a zranění. No, nevíme, jestli úspěch. Musím přehodit. Ano, úspěch. Tohle konečně zahazuju. Úspěch a zranění. Ale hlavně otazník. Rozbitá hlava. Rozbil jsi z hlavu a bolest tě nabudila. Ale bolest tě nabudila. Utržíš zranění a už je úplně jedno, co se stane, protože jsem umřel. A získáš dvě odhodlání. Polož zranění na hlavu své postavy. Zamíchej to do událostí a kdybych si to vzal, tak pokud nemám lék, tak postava utrží další dvě zranění. No, konec hry. To bylo rychlý. A co mě zabilo? Dvě věci. Za prvý, tady to počasí, který mě nakonec moc nevraždilo, ale to mi zkazilo hru. A za druhý, to, že mi tady nevycházelo to stavění na náhody. Takže to bylo spíš na smůlu. A to mě tady zavraždilo. Což by ještě možná nebyl ten úplně největší problém. Ale to, že se mi tady otočily zase zpátky ty dvě vyrobené pracně vyrobené věci. To je už moc. Ale i kdyby se neotočili, tak bych asi umřel úplně stejně. Jako vyrobil bych tady asi něco možná. Možná. Možná bych taky nevyrobil nic, no. Co by tady bylo za zvíře schválně? Já bych pak musel útočit, až bych tady někde vyrobil možná nějaký luk. Ještě o jedna silnější zvíře. Jaguar za 6. Super, hezky to bylo pojištěný. No. Takže já bych měl tady zbraně. Tyhle 3, 4, 2 zranění bych dostal. Co vůbec dává? Jednu kůži, 4 jídla. No, ty jídla by se hodily, kdybych měl sklep, no. Ale zase nemám životnost. Jo, tak kopce byly hned první věc, jsem si líznul kopce.
A kam jsem to dotáhl? Nikam. Já nevím, no, jestli teda se má, tady bych tady neviděl, proskoumával dva objevy, jeden, no to taky není žádný vejvar, já jsem to tady docela vyžral, ty objevy. Ty otazníky tam zapomínám dávat, ale to vůbec nevadí, protože mě to se smaží stejně. No, tak příště si tady nalosuju zase nějaký ještě jiný požadavky těch, a zase budu objevovat celý ostrov. Ale aspoň to bylo dneska rychlý, protože... No rychlý, já jsem se dostal do 7. kola, to je docela daleko. A přišlo mi to rychlý. No. Tak zase příště.